pocit. Taková ta velká tíha, že je to první a že se to nesmí zkazit. To je jako na tom pro mě nejdůležitější, že to nevzniká všechno ze dne na den, že je to jako dlouhodobý proces a proto je to pro mě daná věc a když tomu věřím já, tak pak už to jako může jít dál. Nemám ráda slovo intuice, ale vlastně s nějakou, asi jako i s náhodou, s tím, co teď se prostě stane a pracovat s tím, když jako jdu něco dělat, ale prostě nikdy nevím, co z toho přesně bude. Většinou jako ten start je pro mě jako, že jsem v nějaký krajině, který se vlastně v té tvorbě ani neodehrává. Jakoby není vidět tady ten prvotní proces, protože ten jako si odžiju nejdřív já a na základě toho jako stavím to, co pak zpracuju v tom místě třeba, kde se to odehrálo. Může to být místo, když tam přijdu po desátý, tak mám jako dost podobný pocit z toho místa. Takže vlastně je to taková jako kontinuální věc. I když jako občas je to úplně náhodné místo, na který už se třeba zpět nedostanu a je to prostě teď jsem tady a musím s tím pracovat teď, protože vím, že už jako ta další možnost nebude, vlastně se jako hodně liší ty věci od sebe, ale ve finále se zase tak moc neliší. Hezké odpoledne, já bych vás za galerii SAM 83 chtěla přivítat na zahájení výstavy Sandry Svobodové, kterou kurátorsky připravila SAM ve spolupráci se Sandrou Svobodovou. Sandra Svobodová vystudovala fakultu v Ostravě u Michala Kalhouse, tam studovala fotografii. Poté přešla do Plzně, kde studovala u Mileny Dopitové intermédia a nakonec vystudovala ještě performance v Brně na Fakultě výtvarných umění. Tak, Fakultě výtvarných umění. Všechny ty studia nějakým způsobem jako ovlivnily ten její vyjadřovací prostředek a je jim teda fotografie, video a performance. Tato tři média mezi sebou kombinuje takovým způsobem, že sám když to spolu se Sandrou instalovali, tak dlouho řešili, zda pod ty samotné fotografie dávat třeba popisku fotografie, jestli se nejedná třeba o performance vyloženě. A často to tak bylo, že vlastně k tomu usazení toho samotného média vlastně došlo až při té diskuzi nad tou samotnou věcí. Jejím hlavním tématem je vztah člověka a přírody, což je jako patrný vlastně z těch všech věcí, které tady uvidíte. A ten vztah řeší tím způsobem, že prostřednictvím těch obrazových médií nějak komunikuje to téma a komunikuje ho tím, že vytváří ty obrazy, které poukazují nějakým způsobem na ty zásahy člověka do krajiny nebo samotná přítomnost toho člověka v té krajině. Další dodatky jsou napsané tady v tom textu k výstavě a v katalogu, který si vlastně tady můžete koupit, v té obyčejné variantě za 25 korun nebo v limitované edici za 83. A je nevím. Příloha od Sandry Svobodový, má tam jeden pouzák, který vybrala, že tam chce vložit. Já bych možná ještě řekla, že ona podle mě se víc než té fotografie opravdu věnuje performance, že si myslím, že to poslední studium nebylo vůbec jako mylný, že možná bylo tím, co chtěla dělat od samotného začátku, že vlastně všechny ty věci mají performativní charakter, jestli se nepletu. Jo, už to bylo vlastně spíš takový vykrystalizování, jsem už dřív dělala performance, ale vlastně v ateliéru fotky, takže to bylo brané víc jako fotka. Když ty se říkala, že jsme to komunikovali, tak jsme to komunikovali především proto, že mně vlastně přišlo, že ona se i zbytkově myslí o tom, co je performance, co je fotografie, ale tak že vlastně, to jako napomezí. Ale mi to vlastně napomezí, je to spíš záznam z té performance nebo dokument té aktivity, kterou Sandra provádí. U těch dlouhodobějších projektů, které jako dělám v té krajině, tak se snažím využívat kamery a jiné sledovací zařízení, které už tam jako v té krajině nebo v tom prostředí jsou, protože mi přijde vlastně zbytečně tam nosit jako další techniku, když ta technika už je jako všude kolem nás. A to má pak jako za efekt ještě další věc, že třeba teda spolupracuju s myslivcema a tím vlastně to své téma můžu jako komunikovat už napřímo jako lidem a mám tady pak jako nepřímo skrz vlastně ty výsledky. Ona vybočuje z toho uměleckého provozu tím, že právě ty spolupráce, které navazuje, tak zdaleka nejsou právě spolupráce v uměleckém provozu. Možná jsem mohla ještě říct, že jsi se teď nově stala součástí týmu Galerie Fotograf. Hodně se snažím jako o těch věcech přemýšlet, ale vím, že nedokážu úplně jako všechno, co bych si představovala jako lusknutím prstu, že je to dlouhodobý proces, protože jsem prostě dřív žila jako jinak, než žiju teď a
začala jsem si to v určitý moment jako uvědomovat, ty aspekty toho, co jako způsobujeme my jako lidi tady na té planetě, ale je strašně těžký jako s tím uvědoměním jako najednou přejít na nějaký smysluplný, úplně jako rázný způsob života. Takže si myslím, že je to jako běh fakt na dlouhou trať. Takže postupně se snažím jako eliminovat ty stopy, které jako můžeš zanechávat. Protože se čím dál tím víc jako setkávám s názorama, že vlastně ještě nemáme tak velkou stopu na té planetě, protože kdyby jsme ji měli tak velkou, tak už by se to dávno řešilo. Nebo by nám to jako někdo z hůry jako nedovolil se takhle chovat. A to jsou jako impulzy, které mě úplně jako děsí tyhle názory. Že ještě to není tak hrozný, takže můžeme pokračovat v tom, co děláme. Myslím si, že v dnešní době v tom umění je asi potřeba mít ty názory a předkládat ty otázky a řešit ty problémy.